Počítače se staly nedílnou součástí našeho každodenního života. Většina z nás si hned představí notebook nebo osobní počítač. Bez počítače by ale nefungovaly mobilní telefony, digitální fotoaparáty nebo pračky. Počítače řídí auta, průmyslové roboty a letadla. Počítače jsou využívány ve všech oborech lidské činnosti. Někdo jim ale musí umět dávat ty správné příkazy. Takovým odborníkem je elektrotechnik, správce počítačových systémů. Pojďme se teď podívat do jedné českobudějovické renomované firmy. Jsme na oddělení vývoje, kde má tým odborníků na starosti správu a vývoj počítačových systémů. A na čem právě pracují? V současné době asi nejstěžejnějším úkolem pro nás je systém, kterému říkáme interně Tesla. Je to systém, který má na starosti kompletní běh zkušební laboratoře, to znamená od zadávání zakázek přes zpracování. Ve zkušební laboratoři se testují výrobky, které si zákazník objedná. Každý komponent musí být naprosto přesný, bez jediné chybičky. K tomu, aby se mohli testovat, tak je třeba vytvořit nějaké zařízení, který ten test vlastně provede s pomocí mechaniků nebo inženýrů. Tito odborníci musí napsat program a sestavit složité zařízení. Probíhá to tak, že dostaneme nějaké zadání, předpis, na základě toho proběhne nějaký projekt, ten projekt pak uvedeme v život tím, že vlastně to zařízení zkonstruujeme. Ta funkce elektrotechnika, ta se podílí už na přípravě těch testovacích zařízeních, na jejich stavbě, na jejich konstrukci i na jejich programování. On vlastně doprovází, dá se říct, tu výrobní linku po celý její životní cyklus. Co konkrétně mě na téhle práci strašně baví? Děláme systémy, které jsou používané vlastně po celém světě. Vlastně po každé vytváříme jakýsi originál, který ještě nikdo předtím nevytvořil. Tak co říkáte, není tato profese atraktivní? Pokud byste se i vy chtěli stát tímto žádaným odborníkem, tak základům se naučíte v oboru elektrotechnika. Ve třetím ročníku v předmětu elektronické počítače získávají znalosti o konstrukci osobního počítače, o funkci jednotlivých komponent, o operačních systémech. Ve čtvrtém ročníku potom na to navazuje výuka, vlastně stěžejní výuka tohoto oboru v počítačových sítích. Pojďme se podívat, jak probíhá praktická výuka v síťové laboratoři, která je chloubou školy. Zrovna pracujeme na statickém směrování, na konfiguraci virtuálních sítí, což už jsou poměrně pokročilejší záležitosti. Nejdřív nastavit IP adresy, masky, vypočítat vlastně pro kolik to chceme hostů a vypočítat brány. Poté nastavit směrovače routery tak, aby mezi sebou dokázali komunikovat a propojit právě ty sítě navzájem. Pokud vás počítače baví a chtěli byste to v životě někam dotáhnout, máte dveře otevřené. Určitě může prostě s technickým vzděláním dneska být na vysoké manažerské pozici, anebo když by ho nebavilo řídit nějaké týmy lidí, tak se může vyvíjet spíš směrem jakoby odborníka, specialisty. Už se vidíte v některém vývojovém centru významné firmy? Pak se podívejte na seznam škol, kde vás na tuto profesi připraví.